Dobrý večer, vážení posluchači ze studia Berlín Svobodného rádia. Se vám hlásí Chytra. Jak jsem již avizoval v posledních vysíláních, tak dnešním vysíláním se začínám věnovat jen a pouze tématu, velkému tématu Great Reset, čtvrtá průmyslová revoluce. Je to téma, které spoustě z nás objasní různé záhady a domněnky, když to tak řeknu, co se vlastně okolo nás děje, co nás čeká a zřejmě nemine a jak se tomu potažmo brání. Já jsem avizoval, že budu tato vysílání dělat sám, ale nakonec jsem se rozhodl, že je nebudu dělat úplně sám, protože tak jako každý člověk neobsáhnu všechna témata a proto na tu ekonomickou část jsem si přizval člověka, který ekonomice přece jenom rozumí a na rozdíl ode mě na to má i školy, Jirku Froňka. Jirko, ahoj. Krásný dneský večer. Tak, Jirka, ten tedy bude rozebírat a věnovat se těm ekonomickým tématům. Já samozřejmě budu rozebírat hlavně ta témata, řekněme, v tom směru sociálním a ideologickém a politickém. Tak, začneme takovým úvodem vůbec do toho tématu Velký reset, protože jsou určitě posluchači, kteří možná s tímto pojmem setkali, si pod tím mají představit. Ten úvod je takové shrnutí toho, co prožíváme a proč to prožíváme a posléze vlastně ty důkazy a tu argumentaci, tak tu si přineseme v těch dalších dílech. V současné době jsme tedy svědky globální destrukce stávajícího politického, ekonomického a sociálního řádu. A to v době, kdy Světové ekonomické fórum připravuje světové politické, bankovní a korporátní elity na takzvaný Velký reset. Nebo také se tomu říká Velký restart, Great reset nebo čtvrtá průmyslová revoluce. Všechno to spadá pod jedno. Největším politickým hráčem potom na evropské úrovni je německá kancléřka Angela Merklová, která působí, dá se říci, jako důvěrník Klausi Schwabovi, šéfovi Světového ekonomického fóra a také jeho zakladat. Klaus Schwab, jakožto nepsaný tiskový mluvčí jmenovaných globalistických elit, veřejně požaduje, aby koronavirová krize nabídla příležitost k politickým změnám, které je třeba využít. A tedy nejenom k politickým, ale i k ekonomickým. Velký reset bude taktéž hlavním tématem Světového ekonomického fóra pro rok 2021 a my to samozřejmě budeme sledovat, protože z toho potom jsou výstupy ve formě takzvaných akčních plánů. Jeden z takových akčních plánů mám připravený částečně na vysílání. Takže bude téma, které nás, řekněme, zaměstná. Jedním z hlavních aktérů destrukce stávajícího řádu se stala organizace OSN, Světová zdravotnická organizace, kterou všichni známe pod zkratkou VH. Šíření paniky a strachu prostřednictvím mainstreamových médií dalo politickým vládním elitám záminku k omezení práv a svobod lidí v celém globálním světě. Nařizuje se sociální distancování, samozřejmě k tomu patří i používání roušek, uzavírají se školy, volnočasová a kulturní zařízení samozřejmě, lidé mají omezenou svobodu kontaktu, pohybu a zaměstnání, jsou uvězněni v podstatě ve svých domovech. Ti, jenž vzdorují, jsou potom trestáni, hovořil jsem o tom i minulý týden, je na udání, chodí kontrolovat a rozdávat do bytu, potom v Německu se budují ty takzvané karanténní tábory a tak dále.
Ještě tady k tomu chci dodat, že samozřejmě nikdo z nás tady nespochybňuje existenci koronaviru. Jsou tady s námi tisíce let. To, co my tady spochybňujeme, tak těch nařízení, která jsou minima. Dále mezinárodní letecký provoz je a bude extrémně redukován, stejně tak i další možnosti cestování. Lockdowny jsou na jedné straně tragédií pro malé a střední podnikatele, ale pozor, na druhé straně big tech monopolistům, tedy velkým korporacím a samozřejmě globalistům, přinášejí miliardové zisky. Zaznamenávají obrovský růst podílu na trhu, v podstatě ho kompletně přebírají a zajišťují své stávající pozice globálního monopolu. Miliardáři jsou největšími profitujícími, zatímco občané při omezení svých práv a svobod přicházejí i o živobytí. Týká se to tady zejména tedy malníkatelů. Propagandisté a vazalové globalistických elit nazývají tuto destruktivní politiku novým normálem nebo novou normou, již jsem o tom také hovořil. Tato nová norma nebo nový normál je propagován a šířen právě big tech monopolisty, jako jsou velká sociální a mainstreamová média, a globalistickou elitou, potom vychvalovány jako takzvané nové komunitní standardy, které šíří právě prostřednictvím jejich mocenských struktur. Šíření tohoto nového normálu, který je implementován vládami a big tech monopolisty, je umožněno zejména masivní propagandou strachu na straně jedné, no a na straně druhé potom cenzurou, která zde ještě nikdy v historii nebyla. Stačí si vzpomenout na rušení například americkému prezidentu Donaldu Trumpovi na Twitteru, na Facebooku a podobně. Svoboda projevu je doslova vypnutá, a to zejména díky provozovatelům velkých sociálních sítí. Ten příklad jsem uvedl, je to jeden z mnoha. Podle zásady rozděl a panuj jsou skupiny obyvatel štvány samozřejmě proti sobě. Příznivci a odpůrci koronavirových opatření si tak říkajíc jdou po krku. Tímto způsobem se vytvořil konflikt, který se samozřejmě politicky zneužívá. Mimochodem, ta opatření nejsou jedinou záležitostí. My jsme tohleto mohli pozorovat i v otázce migrace, v otázce genderu, vůbec v otázkách spojených s různými ideologiemi. Tento nový normál není nic jiného než zničení stávajícího svobodného řádu a tím i hodnot západu. Naše západní hodnotová společnost s jejími normami založenými na židovsko-křesťanské tradici a západním je, stejně jak tomu bylo již dříve, napadána nepřáteli svobody, jako jsou komunisté a socialisté. A tady prosím vás, komunisté, aby zase někdo nevolal do rádia a nezačal si stýskat nad tím, jak bylo za socialismu krásně, tak tady chci zdůraznit, že komunismus v tomto směru se myslí čínský komunismus a socialismus spíše takový ten, nebo ten, takový ten globální, zelení, piráti a podobně. Jde tam spíše o ty ideologické myšlenky. Ona ta doba se přece jenom i za těch 30 let v tomto směru dost podstatně změnila. Nový normál není nic jiného než zničení stávajícího svobodného řádu a tím tedy i hodnot západu. Já se dostanu k tomu ničení, protože ta destrukce opravdu probíhá masově a tuto destrukci, nebo tohoto ducha, té destrukce, který propaguje Merklová a diktuje ho celé Evropě, dává prostor této globální neomarxistické ideologii a světonázoru, který se snaží zničit jakoukoliv historicky vyvinutou identitu a strukturu bytí. Jedná se v podstatě o
zničení základu identity a hodnot našeho svobodného západního světa. V takzvaném novém řádu, mimochodem o době toho nového řádu, tak se v knize Klause Schwaba Great Reset píše jako o době po covidové. On to sepsal tak trošku biblicky, protože tam používá skutečně přirovnání doba předcovidová a doba pokovidová. My tuto destrukci sledujeme dlouhodobě v období několika pár posledních let, a to v oblastech, jako je rodina, pohlaví, tady je ta genderová ideologie, národ, historie, kultura, to je to boření těch pomníků a památníků, náboženství a tak dále a tak dále. V tomto novém normálu potom, podle not velkého resetu, se již samozřejmě neklade důraz na ochranu lidské svobody a jejich základních práv, jak je tomu ve svobodně demokratickém právním systému. Místo toho nám neomarxistická ideologie přináší vysloveně zkázu poháněnou funkcionáři a byrokraty této nové, a tady se vůbec neobávám říct, totalit. Tato ideologie a její funkcionáři jsou základními kameny zmiňovaného nového normálu, tedy základními kameny tohoto nového světového řádu. Takže tady už je jasný, že nový světový řád není žádná konspirace, protože oni toto opravdu používají jak v té knize, tak v dalších listinách a dokumentech, které vzniknou v Davosu. A toto už je naprosto otevřená záležitost. Takže tady už se skutečně nejedná o žádnou konspiraci. Jak prohlásil Klaus Schwab, a nyní ho odcituji, krize COVID-19 nám ukázala, že naše staré systémy již nejsou vhodné pro 21. století. Nyní je historický okamžik, čas nejen pro boj s těžkým virem, ale také pro vytvoření systému pro potřebu postkoronové éry. Krize COVID-19 nám ukázala, že náš starý systém již není vhodný pro 21. století. Nyní nastal historický okamžik, čas nejen na boj s nebezpečným virem, ale také na přetvoření systému pro potřeby právě té postkoronové éry. Superfunkcionáři a ideologové tohoto neototalitního marxismu, kteří jsou si rovnější než všichni rovní, se vyznačují tím, že netolerují žádný jiný názor, argumentaci a vědecké důkazy v politice, vědě a ve veřejné diskuzi. Naopak, pronásledují, cenzurují všemi prostředky, které mají k dispozici. Lidé v opozici jsou trestáni a diskreditováni. A my to tady sledujeme už několik měsíců. Věznění lidí Merklovou, což s tím mám na mysli ty lockdowny, a národními vládami dále, ne jinak je tomu v České republice, kterou mainstreamová média označují právě jako ty lockdowny, protože tento termín bagatelizuje totalitní přístup, je nutné k zavedení nového normálu a k realizaci této kultury ničení nebo kultury destrukce. Zničení lidí a společnosti je předpokladem pro nastolení právě zmiňovaného nového světového pořádku, který je nepřátelský k našemu svobodnému západnímu světu. Přechod k tomuto neomarxistickému řádu světa prodávají globalistické elity a jejich propagandistická klika jako nový normál, a to v duchu zničení všeho stávajícího a vybudování něčeho v uvozovkách nového a bezchybného.
jak dopadla čínská revoluce, tak to snad ví a vidí každý. Proto budou lockdowny trvat tak dlouho, dokud budou Merklová a další politické elity potřebovat čas na zničení sociálních a ekonomických podmínek v Německu a celé Evropě a tím vytvoření vhodných podmínek pro velký reset, který globalistické elity a neomarxisté potřebují. To by pak měl být začátek nového řádu ve světě, který je nejen nepřátelský vůči naší svobodné západní hodnotové, ale chce ji přímo zničit, vymazat a ukončit. A samozřejmě, jak se říká, za každým průšvihem hledej ekonomický zájem. V případě velkého resetu to vůbec není žádnou výjimkou. Naopak, ten ekonomický zájem tam hraje naprosto hlavní a zásadní roli. A v dnešním pořadu vám s Jirkou právě trošičku přiblížíme to, proč vlastně globalisté chtějí a potřebují ten nový restart, co k tomu vedlo a proč se rozhodli jít touto naprosto desní cestou. Jedna z takových, řekněme, z takových, jeden z takových cílů je přetvořit ekonomiku na takzvanou ekonomiku zúčastněných stran. Tu vám za chviličku přiblíží Jirka. Já vám tady něco jenom povím k té historii. Jak jsem říkal, tak Merklová je politickou postavou samozřejmě globalistické elity v Německu a tedy samozřejmě Evropské unii. Merklová realizuje zničení stávajícího řádu tím, že nechává zavírat občany, aby provedla ten velký reset, který globální elity samozřejmě potřebují. Jsou to stejné elity, které za posledních 30 let dosáhly nebývalého bohatství zrušením segregovaného bankovního systému. A teď, vážení posluchači, prosím, pozorně poslouchejte, protože toto je velice důležité k pochopení těch dalších souvislostí, které na to navazují. Vše začalo za vlády Billa Clintona, a to prostřednictvím politiky levných peněz centrálních bank. Zároveň se kupní síla normálních občanů a jejich životní podmínky a standardy neustále snižovaly a společnost se stále vážněji samozřejmě štěpila. Zrušením segregovaného bankovního systému mohly finanční instituce globalistické elity nakupovat úvěrové banky a sloučit je se svými finančními institucemi, což bylo dříve z dobrého důvodu samozřejmě zakázáno. Prostřednictvím těchto úvěrových bank dokázali získat od centrálních bank téměř nekonečné prostředky ve formě půjček na nákup finančních produktů a spekulat. Úvěrové banky jsou jedinými příjemci, kterým je ze zákona povoleno přijímat peníze ve formě půjček od centrálních bank a poté je předávat samozřejmě dále občanům a podnikům, což umožňuje udržení reálné ekonomiky a stability měny. To znamená, že pro každou jednotku peněz ve skutečném světě nyní existuje spekulace ve formě finančních produktů více než 9x vyšší, než je množství peněz. Jedná se o peníze, které jsou v zásadě bezcenné a nepokryté, ale za které musí tito finanční spekulanti splácet půjčky. Tyto půjčky jsou obvykle prováděny získáváním nových půjček prostřednictvím jejich vlastních úvěrových bank od centrálních bank, a nebo pokud už to takto dál nefunguje, nebo nemůže to takhle dál jít takhle dál, jak se říká, prostřednictvím takzvaných záchranných balí, které například v Německu Angela Merklová a její vláda organizují právě pro globalistickou elitu a udržují tak jejich monopolní hru. Nakonec jsou to daňoví poplatníci, tedy my všichni, kdo za to platíme svou prací a udržujeme
tento systém takto vchodu. Tato pyramidová hra je největší finanční bublinou ve světové historii a tato finanční bublina již není jakkoliv kontrolovatelná. Jak jsme mohli vidět u takzvaných subprime, takové finanční papíry stěží mají nějaký reálný ekvivalent. Nekonečně velké půjčky globálních elit proto nikdy nebudou splaceny. Nárůst, jenom tady trošičku odbočím, hlavně proto, se v Davosu v rámci toho velkého resetu počítá s tím, že ten nový systém bude nastaven na dalších 150 let dopředu. Nárůst množství peněz za poslední 3 desetiletí navíc způsobil inflaci, která se v posledních několika letech již dostala ke hmotným aktivům a nyní se stále rychleji přináší na spotřební zboží a tedy na kupní sílu občanů. Globalistické elity již dlouho věděly, že tento finanční systém již nelze udržet v této podobě a že to bude mít obrovské politické a sociální důsledky. Proto přicházejí s novým ekonomickým modelem, zvaným stakeholder economic, anebo takzvaná ekonomika zúčastněných stran. Tak, a abych tady nemluvil jenom já, tak právě o té ekonomice zúčastněných stran vám teďkon řekne dále Jirka. Jirko, poprosím tě, můžeš začít. Jak již padlo, tak v Davosu se v nedávné době konalo 50. výročí zasedání Světového ekonomického fóra, kde ústředním tématem právě, že zúčastněné strany pro soudržný a udržitelný svět mají nějakým způsobem fungovat společensky. Právě ten již několikrát zmíněný profesor Klaus Schwab, zakladatel a výkonný předseda Světového ekonomického fóra, dlouholetý zastánce teorie zúčastněných stran, řekl, teď budu citovat, lidé se bouří proti ekonomickým elitám, o kterých se domnívají, že je zradili, a naše úsilí udržet globální oteplování omezené na 1,5 stupně Celsia nebezpečně zaostá. Tím Světové ekonomické fórum v podstatě i aktualizovalo svůj davoský manifest, kde nyní jasně uvádí, že účelem společnosti je zapojit všechny své zúčastněné strany do sdílené a trvalé tvorby hodnot. Říká, že společnosti by měly mít nulovou toleranci vůči korupci, prosazovat lidská práva a platit svůj spravedlivý podíl na daních. To jsou sice krásná slova, nicméně vždycky musíme hledat něco více, jo? Protože značná část kapitálových společností už dnes praktikuje nějakou formu zúčastněné ekonomiky, v podstatě v reakci už na tlak investorů, spotřebitelů a další, kteří chtějí něco víc. Jo? To něco víc je zcela ve zjednodušené podobě veřejně politický úkol, který by společnost navíc měla přidávat k budovaným hodnotám. Zde se trošku zastavíme. Kdo by měl být tou zúčastněnou stranou a jakou hodnotu může požadovat? V zásadě v teorii to tak je, že zúčastněnou osobou je každý akcionář, zaměstnanec, dodavatel, spotřebitel, jo, kdokoliv v podstatě, kdo si řekne. Od klasického modelu, kdy akcionáři udržují pod tlakem vedení společnosti, takový ekonomický model přesouvá veškeré rozhodovací kompetence do rukou té v uvozovkách nejúřvanější skupiny, která si svůj zájem přijde prosadit a popřípadě tento zájem bude prosazovat i stát. Jedná se o tak i systémem podporovaný rozvoj 4. průmyslové revoluce a ekonomika zúčastněných stran je jejím dalším stavebním kamenem té nedokončené pyramidy. Zastánci ekonomiky zúčastněných stran jsou přesvědčeni, že společnost má sloužit zájmům všech zúčastněných stran, nikoli pouze akcionářů. Domnívají se, že by
participace zúčastněných stran měla snad nahradit nadřazenost akcionářů ve vedení společností. Zejména argumentují i tím, že ekonomika zúčastněných stran je především rozumovou a etickou volbou. Ekonomika zúčastněných stran může být buď ideologií přijatou lídry v jednotlivých společnostech, nebo může být také modelem prosazovaným vládami prostřednictvím zákonů a regulací. A zde vystává možné riziko. S mírou pravděpodobnosti jistoty, že vznikne obrovský tlak ze strany různých politických populistů, kteří v důsledku svých nesmyslných požadavků mohou ekonomiku zcela zničit. Příklad, pakliže velké společnosti pod nátlakem odstaví své akcionáře, akciový trh, tak jak jej známe, se může stát v horizontu několik let nezajímavý a povede ke stagnaci a následnému propadu příjmu pro většinu obyvatel. Chudnutí způsobí pouze prohloubení rozdílů mezi třídami, co se jeví jako hlavní důvod k nastolení zúčastněné. Zde narážíme na problém, kdo bude ony společnosti a které vlády budou zákony regulovat, jo? To podnikání. Nemusíme chodit daleko a jasně vidíme, kdo nám tu vládne, kdo drží jednotlivé společnosti v rukách a která témata jsou upřednostní. Trh je standardně ovládán nejlepšími společnostmi a nabídka s poptávkou trh i tyto společnosti v něm reguluje. To je zcela logický. Společnost nemůže být ovládána pouze státem nebo nejpočetnější skupinou, a pokud by tomu tak bylo, společnosti a zároveň trh by byl ovládán státem prostřednictvím svých regulací a jednoznačně by se jednalo o návrat do ekonomického prostředí komunismu. Je důležité si při této představě připomenout fakt, jak hospodaří se svým majetkem a jak efektivně a pružně dokáže řešit vyvstalé problémy. Jo, tohle stát prostě, vidíme to každý den, jakým způsobem stát řeší a hospodaří. Myslím si, že při této představě taky ne jednomu zatrno. Mnozí odborníci oprávněně tvrdí, že ekonomika zúčastněných stran není ničím jiným než líbivé PR za účelem větší zisku. Vnáší do prostředí jednoznačně prostě nový prvek marketingu. Pokud bych se podíval na naší zemi, tak jednoznačně zde vítězí společnost Vodafone, která již několikrát podpořila důvody LGBT+ komunity a podporuje jejich ideologii. Ne z důvodu náklonnosti k této komunitě, ale spíš optimalizaci výdělků, nalákání nových zákazníků od konkurence a k jakémusi puncu otevřenosti a moderní společnosti. Pravdou však je, že toto veřejné PR se pouze snaží překonat negativní dopady neschopnosti společnosti, která krom tohoto PR nenabízí nic, co by se dalo označit za hodnotu. Reálný přínos ekonomiky zúčastněných stran je však v podstatě nulový. Jo, je to prostě jenom marketingový trik. Velké společnosti mohou dál vyplácet své akcionáře a zároveň zachovat veřejně politický kurz, kterým stimuluje své klienty. Nemusíme proto měnit nastavení ekonomiky. Zajímavostí z hlediska tradičního systému je vstup nestátního neziskového sektoru do ekonomiky. Vstupem spolku v pozici zúčastněné strany do řízení kapitálové společnosti pak tady nastává prostě paradox, kdy tento spolek, který nevytváří zisk, dokáže přímo ovlivnit finanční toky společnosti. V extrémním případě se může stát, že takto ovládaná společnost bude muset vynakládat své finanční zdroje na aktivity těchto spolků a tím si v podstatě vykupovat jakýsi mír. Spolek by tak byl v postavení trojského koně, aby jsme si to představili, který pronikl na finanční trh a přímo se podílí na využití finančních zdrojů. Já jsem si z legrace vytvořil proto vlastní pojem. Já tomu říkám teda ekonomizace nestátního neziskového sektoru. Ekonomizace neziskového sektoru, zajímavý. Systém
ekonomiky zúčastněných stran nefunguje a reálně mám za to, že fungovat ani nemůže. Neboť je nutné si uvědomit, že veřejně politickým úkolem je v podstatě zájem každé skupiny o určité téma a nelze jednoduše nalézt konsenzus v názorovém tlaku a správa společnosti jako takový se nikdy nemůže přizpůsobit všem požadavkům. Existuje na to i ekonomická teorie, o které asi budeme hovořit někdy později. Je to teorie popelnice. Pro představu vlastně ze společnosti se stává popelnice, do které si každý hodí nějaký svůj názor, nějaký svůj požadavek a umíte si představit, jaký s prominutím bordel v té popelnici asi je. Pak se stane i to, že podniky jako takové nebudou mít žádné jasné a jejich fungování bude kolísat na nekonzistentních a špatně definovaných cílech. Cíle se budou v podstatě neustále generovat s každou schůzí zúčastněn a ti, kteří budou mít nejvíce času a energie, tak budou určovat i směr vedení podniku, tak nikdy nebude mít jasno, které priority má a bude zmítáno v chaosu. Historie nám již jasně ukázala, která funguje ono účastenství, například při lidových soudech nebo při kolektivizaci. Po případě vzpomeňme si i na knihu Farmy zvířat. Zde je situace obdobná. Jo? Převezme někdo chod ekonomiky. Ale kdo je to někdo? To už jsem vám řekl. Zkuste nad tím popřemýšlet. Myslím si, že vás napadne i spousta otázek. Rádi na ně zodpovíme. A ještě bych chtěl přidat Merkelové a Clintonovi. Nedávno jsem četl, že pan Biden v Americe má nový ekonomický pohled. Rozhodl se jít právě touto cestou ekonomiky zúčastněných stran a tvrdí, že korporace musí vzít v úvahu jakoukoliv skupinu nebo jednotlivce a tím ovlivnit i chod podniku. Umíte si to představit? Já myslím, že ne. Děkuju. Já si to představit docela dokážu. A to z toho důvodu, že tady v podstatě ta ekonomika není a nebude už fungovat tak, jako to známe my, na principu nabídka poptávka, ale ona bude fungovat na principu, řekněme, politické abych to tak nějak jako srozumitelně vysvětlil, tak v podstatě tady už nebude důležitý to, co chtějí lidi, ale to, co je takzvaně politicky, proto ty ekologie, proto nebo ten ekoaktivismus, proto ta podpora, řekněme, masová LGBT a podobně, protože u té ekologie my se k tomu určitě dostaneme v dalších vysíláních, protože to je obrovský tém, toho Great Reset týká, tak tam už si nebude člověk moc koupit benzínový nebo dieselový auto. Tam už si bude moc koupit elektroauto. Ale když na něj nebude mít peníze, což většina lidí mít prostě nebude, no tak si tak mu nezbyde nic jiného, než využít takzvaný car sharing, sdílení aut, který by měly být tedy všechny podle těch plánů na elektřinu, a v podstatě ty firmy, ty automobilky už nebudou vyrábět auta na to, jaká je poptávka mezi lidma, ale prostě na to, jaký dostanou politický zadání. Jestli jsem to teda takhle, Jirko, vysvětlil srozumitelně, když tak tě můžeš opravit. Já myslím, že ano. Jo, ono samozřejmě fungovat, že jo. Fungovat to bude tak, jak oni budou chtít momentálně, současné situace. Ale jakoby v reálu tohle to zcela neudržitelný.
Jo, bavíme se o tom, že oni jsou schopní několik let tímhle způsobem tu ekonomiku držet, jo, ale stane se to, že odejdou investoři, odejdou akcionáři, pro který ty společnosti jako takový už nebudou zajímavý. Jo, na co budou investovat peníze do společnosti, který budou z toho provozovat, respektive pořádat nějaký, že jo, demonstrace za práva 56. pohlaví nebo kolikátýho. Jo, nemyslím si, že prostě je to, jo, asi tak. Jako my se s tím odporem v podstatě setkáváme už nyní, a to v rámci, já tady připomenu, například toho, že se tady nařídil, že tady Merklová v Německu nařídila ty houby. Ona je nenařídila jen tak z plezíru. V tom posledním akčním plánu totiž to stojí, že mají do 10 let 1 miliarda lidí zůstat doma na home a že v podstatě díky té digitalizaci a řekněme těm technologiím, tak že 80% tuším, je to tam tak napsaný, že prostě má pracovat lidi z domova, což je samozřejmě něco nepředstavitelného. Ale Merklová, ta, protože jak jsem právě říkal na začátku, to je hlavní hráč těchhlet z těch, řekněme, globalistů v této hře, té přeměny toho velkého resetu, tak ona toto samozřejmě udělala naprosto, naprosto záměrně. A už se tady spousta firem v podstatě obrátila ne proti ní, ale proti zaměstnancům, kteří začali vlastně vyžadovat ten home office. A firmy řekly, můžete zůstat na home officech, ale počítejte s tím, že do práce se už nikdy nevrátíte, protože dostanete výpověď. Takže ono teďkon ještě se samozřejmě tomu nějakým způsobem ty firmy například brání. Ono je to zatím otázka času, právě jak se veřejnost, firmy, podnikatelé a vůbec celá společnost k tomuto postaví a jestli vůbec bude schopná tyhle ty jejich plány zabrzdit. Jo? Ale jakmile oni se dostanou za tu hranici, kdy pomocí těch represivních postupů prostě dotlačí tu společnost k tomu, aby byla v uvozovkách poslušná, tak potom, jak jsi říkal, oni skutečně budou schopni přetransformovat jak tu společnost, tak tu ekonomiku tak, aby to řídili jenom oni. A tím, že jedním z hlavních hráčů v těch davoských jednáních je Čína, tak samozřejmě je naprosto jasné, že oni tady chtějí zavést ten čínský ekonomický model pro tu, řekněme, občanskou veřejnost nebo pro veřejnost se zavede jakože socialismus, on to vysloveně socialismus nebude, ale můžeme tomu tak říkat, kdežto jenom ti nahoře povedou ten tvrdý kapitalismus. Stejně tak, jako je tomu právě Číně. Já si myslím, že takhle je to už trošičku pochopitelnější. Co myslíš? Já myslím, že jo, já s tebou samozřejmě souhlasím s tím, že ještě teda si dovolím doplnit. Myslím si, že společnosti, které se budou chtít tomu vyhnout nebo budou se nějakým způsobem bránit, tak se jim může stát, že pak třeba jim odpadne dodavatel, odběratel a bude to mít prostě za následek to, že může i v důsledku jo, toho zkrachu. Myslím, že takhle oni začnou tlačit. Jo? A to, že z nás jakoby udělají otroky, no, vypadá to tak. Jo? Že no, já tady jenom trošičku poodkryju, co stojí v tom akčním plánu. Jo? Tam například já ty firmy teďkon nebudu jmenovat, protože to jsou samý korporace, ale oni plánují nejenom teda ten masový home office, ale pro ty lidi, kteří zůstanou
řekněme, na těch pracovištích, nebo budou muset na ty pracoviště docházet, tak například jeden z takových předpokladů nebo podmínek tam je ten, že ty lidi budou pracovat za minimálních sociálních kontaktů. To znamená, že ty lidi tam nebudou vůbec jako se moc ani mezi sebou bavit, budou pod úplnou kontrolou, budou prostě, no, prostě budou fungovat jako, řekněme, roboti, jo? A tam jde hlavně o to sociální odtržení. Zajímavý je, že oni tam, že jedna korporace tam přiznává, že při té první vlně, té takzvané pandemie, když jim zůstala většina lidí vlastně doma na těch home office, tak oni poslali dotaz a ti lidé je vyplnili tak, že 80% z těch vyplněných, nebo z těch lidí, co vyplnili ty dotazníky, tak 80% uvedlo, že mají psychický a zdravotní problémy. Že to prostě tu práci z toho domova nezvládají. A nezvládají proto právě ten jeden z hlavních faktorů bylo to sociální odloučení. A to, co předvádí teďkon tady Merklová, protože ona je ta, kdo diktuje po celé Evropě, jak dlouho budou trvat lockdowny, jak dlouho budou trvat ty nouzové stavy a tak dále. Tak ona samozřejmě toto dělá naprosto uvážlivě, naprosto plánovitě a naprosto, řekněme, předvídatelně, pokud se člověk začte do těch dokumentů a prohlídne si celou tu vlastně tu jejich agendu. Jo? A tady je k tomu ještě nutno dodat, že samozřejmě Merklový jde a těm, řekněme, těm globalistům jde o to ty lidi tomu sociálnímu soužití prostě co nejvíc zabránit a zlikvidovat ho. Protože jim se to samozřejmě takže to je jenom jako to, co jsem tak nějak vyčetl z toho akčního plánu. Ještě jsem ho nedočetl. No, myslím si, že samozřejmě ta digitalizace a ta robotizace, o který oni píšou v rámci té čtvrté průmyslové revoluce, takže ano, ono je to samozřejmě nevyhnutelný, protože Evropa zůstala technologicky strašně pozadu právě za Čínou a oni to budou muset nějakým způsobem dohnat. Mimochodem, je to tuším 2 roky zpátky, tak i některé německé korporace si přímo Merkloví, nebo zástupci těch korporací si přímo Merkloví stěžovali na to, že ona v Německu vlastně vůbec neklade důraz na investice do toho technologického. A když se ještě vrátím k tomu home officeu a k tomu výsledku, který tam vlastně vznikl na základě těch dotazů, kdy teda drtivá většina lidí měla nějaký problém, řekněme hlavně teda psychický, tak oni to řeší, víš, jakým způsobem? Tak to si poslechni. Oni to řeší tak, že těm lidem poskytli interaktivní profesionální pomoc, audiovizuální, to znamená přes počítač. A samozřejmě to tam strašně chválí, jak to bylo účinný, jak to bylo perfektní, a tedy, že do budoucna by toto měly zavést všechny jako firmy, tak, aby ti lidé měli co nejrychlejší přístup k odborné pomoci. Opět ale je to bez toho sociálního přímého kontaktu. Takže tady se dá minimálně pochybovat nebo spekulovat o tom, do jaký míry to skutečně pomáhá. Ještě jednu věc tady chci zmínit, a to, že samozřejmě v České republice spousta dětí těma lockdownama trpí taky, jak fyzicky, tak psychicky. A stejně tak je to i tady v Německu.
A tady pediatři, vlastně dětští lékaři, dětští psychologové, teď snesli minulý týden obrovskou kritiku na Angelu Merkelovou a v podstatě přišli s varováním, že pokud toto bude probíhat nadále, tak to bude mít na ty děti neuvěřitelný následky. Jo? A ona přesto zůstala naprosto tvrdá, naprosto neoblomná a vlastně ve video podcastu, tuším, že z minulý soboty, tak řekla, že jako to chápe, že rodiny a rodiče, že teda zažívá jako tvrdý období a že je to pro ně tvrdý a těžký, ale že musí být trpělivý, protože prostě do škol se zatím pouštět nemůže. Přitom právě ti doktoři, ti lékaři, ti profesionálové říkají, nebo se shodují na tom, že otevření škol je to nejmenší riziko vůbec, co se týče přenosu nebo šíření té nákazy. Takže já si to taky, promiň, že ti skáču takhle do řeči. Ne, určitě. Já si to samozřejmě taky myslím. Mám to z osobní zkušenosti. Máme doma, že jo, 3 holky, 2 školou povinný a za mě můžu říct, že ta jejich výuka online tak je hrozná. Hrozná. Většinu času samozřejmě ty děti tráví tím, že buď to se neslyší, nevidí, ptají, špatně slyší, jo, a pak v podstatě z 2 hodinky je tak sotva půl hodiny. Jo, ty děti absolutně podle mě to nedávají a to není to nejhorší. Nejhorší je to, že nemají, jsou opravdu ty děti v podstatě jako ve výkonu trestu s tím, že mají teda doma, že nejsou nikde zavřený v věznicích, ale v podstatě jakoby ten účinek to má naprosto stejný. Jo, ty lidi prostě z toho začínají postupně i bláznit. Jo, opravdu se tomu nedivím. Jsem proto, aby ty školy opět byly otevřeny pro všechny děti, prostě protože a při první vlně, když zavřeli školy, nechali nám děti doma, nezlepšilo se to, ani v podstatě jakoby se to nějak nezhoršilo. Jo, prostě výsledek 0-0. Jsou rok v podstatě a ty chybějící vědomosti, kde pak pozbírají, nevím. Jo, to je asi k tomu. Tak oni je nebudou potřebovat, protože plánem toho velkého je i to, že vlastně každý podnik nebo každá ta korpora si bude ty svý zaměstnance vychovávat, řekněme, ku obrazu svému. A jim je úplně v podstatě jedno, jestli oni budou něco umět nebo ne. Jo, protože ty vrcholný místa, ty stejně budou jenom v uvozovkách pro ty vyvolený. To tam všechno stojí. Takže tady ten záměr vlastně, řekněme, zdegenerovat tu společnost je jasný a je určený. Jo, protože samozřejmě chytrý lidi, ti se ptají na to, co dělají ti nahoře. Ale ti nevzdělaní, těm je to jedno. Jo, takže tohleto, to jsou jenom takový střípky právě z toho, co my budeme ještě dál do budoucna vlastně probírat. Já jsem ten dnešní díl chtěl udělat jenom jako takovej, řekněme, takovej úvod, takovej souhrn toho všeho, co oni mají v plánu, kam to směřuje a vlastně co už je, řekněme, co už se děje, jo? Co už oni dělají, protože všechno koresponduje s tím, o v tom Davosu a nejenom tam baví. Jinak jenom taková perlička, dneska jsem dostal newsletter ze Světového ekonomického centra a představte si, že tam měla opět plamený proslov i velká zachránkyně světa a ekologie Greta Thunbergová. Takže opravdu tady vidíme, my tady na tom přesně vidíme teďkon, proč neziskovky, proč ideologie,
proč potírání opozice. Z tohoto jednoznačně prostě vyplývá, protože například německá AfD, tak ta už vlastně na samém vzniku jejich takovým hlavním bodem, nebo hlavním, řekněme, dotazem bylo, kdy se konečně začnou platit dluhy stát. Jo? A tohleto, to samozřejmě se těm etablovaným stranám, které jsou tady u moci, nelíbilo, protože oni měli tu samou odpověď, jakou nám dává velký restart. Nebo reset. Nikdy. Prostě nikdy. A dopadne to tak, že všichni budeme zkrátka dobře stejně chudí. Oni by tohoto cíle nedosáhli bez toho, kdyby lidem zůstaly zachovány, řekněme, osobní nebo lidský práva a svobody, a samozřejmě to dává ústava. Jo, proto oni potřebují zničit a oni to taky ničí. Což sledujeme teďkon v podstatě při těch nouzových stavech neustále. A lidi se na to hold prostě pomalu zvykají, někteří tomu aplaudují, někteří dokonce by i, to ani nemůžu říkat do rádia, ti by vlastně, když někdo dneska řekne, že má nějaký ústavně daný práva, tak by se stal, řekněme, jako takovým terčem, jo, útoku těchto z těch. A bohužel to je to, co jsem říkal. Tady došlo k tak obrovskému rozštěpení společnosti, který oni nádherně teďkon právě využívají a zneužívají k tomu, aby hlavně mohli protahovat ty omezení, protahovat ty nouzové stavy, protahovat ty lockdowny do té doby, dokud úplně nezlikvidují malí a střední podnikatele, dokud ne v uvozovkách nepřevychovají společnost a dokud se nezmocní, taky v uvozovkách nezmocní, řekněme úplně toho politického, no, toho ne vládnutí, ale toho politického vlivu, jako jo. Tam jde prostě tady o tyhle ty věci. No a až toho dosáhnou, tak potom vlastně nespuštěné je, ale přejdou minimálně do další fáze. Tak, do dalšího levelu, ano. Tak, do dalšího levelu. Tak, a my máme pomalu 20:00, což je čas, kdy se nám blíží přestávka 15-minutová a potom bude čas, vážení posluchači, na vaše dotazy, a to na čísle 605 760 790. Ještě jednou zopakuji, 605 760 791. A samozřejmě můžete posílat SMSky, můžete i volat. Ekonomický téma pro mě není úplně nejjednodušší, se přiznám. Určitě pro některý posluchače taky ne zrovna jednoduché téma, takže určitě volejte, ptejte se, pokud vám není něco nejasného, a my si dáme teďkon pár písniček a s Jirkou se potom s vámi těšíme ve 8:45 naslyšen. Tak, vážení posluchači, 15 minutek nám uběhlo jako voda a nyní je tady čas pro vaše dotazy. Já znovu vítám ve vysílání Jirku. Jirko, ahoj. Ahoj, hezký večer. A svoje dotazy můžete směrovat na telefon 5 760 701. Já se podívám, jestli tady máme dotazy, a máme tady první. Zdravím pana Chytru i pana Froňka. Proslýchá, že v souvislosti současné situace bude měnová reforma. Znehodnocení peněz. Co je na tom pravdy, Lubo? Tak, Jirko, jestli ty o tom něco... No, měnová reforma. Já si nemyslím, že taková jakoby měnová reforma přijde, ale samozřejmě peníze vývojem času mají furt jakoby nižší a nižší, že tenhle
tenhle tlak bude pokračovat dál. Jenom se obávám, aby jsme se nedostali až do nějaký fáze 30. Si budeme za 500 000 kupovat chleba, což doufám teda, že se nestane. Nevím o tom, neslyšel jsem nic jako konkrétně ani v kuluárech, takže doufám, že ne. Takže to byl dotaz. Máme tady další dotaz. Dobrý večer a prosím, jak má k tomuto prospět migrace? Díky za odpověď, Jitka. Tak chceš odpovědět paní Jitce? Že tohle by si mohl zvládnout ty. Jo, dobře, tak já na to rád odpovím. Aha. Tak migrace úplně jednoduše. On samozřejmě velký rese, oni ty, řekněme, takový ty největší přípravy nebo největší předpříprava začala v roce 2015, kdy se přijímala takzvaná agenda 2030 pro udržitelný rozvoj. A vzhledem k tomu, že je to globální proces, tak samozřejmě v té agendě pro udržitelný rozvoj jasně se píše, že se má srovnat sociální úroveň lidí na evropském a africkém kontinentu. A to je tedy řekněme jeden ten důvod. Další ten důvod je samozřejmě čistě ideologický, protože tam je to v rámci zavádění toho multikulturalismu. A další důvod můžu jmenovat levná pracovní síla nebo pracovní síla, která, jak jsem právě zmínil, pořadu se nebude ptát na to, co dělají ti nahoře. Ono samozřejmě teďkon se nikomu moc většině, řekněme, z těch příchozích moc pracovat nechce, ale ono jim stejně, aspoň podle toho plánu, jak jsem tam vyčetl, tak oni počítají, že oni v podstatě nahradí tu drahou evropskou pracovní a ta v podstatě jako vytlačí, třeba dám příklad Německo, ta vytlačí ty dobře placené Němce z těch pozic právě tohleto levnou pracovní silou. Takže to jsou jenom takový tři důvody. Ono těch důvodů je tam samozřejmě více, ale já si myslím, že to takhle si myslím. Ono to právě i do souvisí právě s tou ekonomikou zúčastněných stran, že v podstatě jakoby některé ty neziskovky, ty, které teda se specializují na integraci, začleňování a v podstatě řeší tu migraci jako něco pozitivního, jo, tak budou mít aspoň nějakou náplň práce. Jo? Oni teď jako neziskovka, tak teď nemůže vytvářet nějaký peníze a nemůže nějak extrémně bude mít možnost ovlivnit obrovskou firmu, řekněme plácnu Microsoft, a bude v podstatě část věnovat na tyhle ty aktivity, tak má klient, jsou už teď všude, že jo, po cestách, různě po kamionech, po případě na těch jejich lodičkách, takže myslím si, že pro ně je to i jakoby náplň a věřím, že tohle všechno souvisí opravdu se vším. Jo, takže i ta migrace a mít i důsledek pak na ekonomický život a vůbec ten systém. Jirko, já se ještě vrátím k těm neziskovkám, mě tam strašně zaujalo. Ono totiž neziskovky jsou mediálně a i veřejně označovány za zástupce občanské společnosti. A pokud jsem to pochopil teda správně, tak ty neziskovky, jakožto zástupce občanské společnosti, oni by se vlastně stali jednou z těch zúčastněných stran, měli by ty spolurozhodovací, řekněme, pravomoce, nebo minimálně oni by přes ty neziskovky by vznikal ten tlak na to, jakým směrem má ta, která korporace vlastně fungovat, a tím by i, že by se stali toho součástí, tak by vlastně i dostávali ty, řekněme, příjmy z těch korporací, které by šly potom zpátky k takovým multimiliardářům, jako je pan... Pochopil jsem to správně.
Pochopil si to správně, ano. V podstatě neziskovky by měly spolu vytvářet společnost tím, že vyplňují nějaký mezery, které vlastně ve veřejném životě chybí. Jo? Samozřejmě neziskovky prospěšný, pak jsou neziskovky, řekněme, politicky zaměřené, ty by správně jakoby fungovat neměly. Jo? Že neziskovka jako taková je i politická strana. Ale pokud se bavíme o těchto, řekněme, občanských neziskovkách, tak ty se mají věnovat nějaký bohulibý činnosti. Samozřejmě, že na tu bohulibou činnost některé pobírají státní příspěvky, nebo respektive většina z nich. Některý se spoléhají na svý donátory, některý tu práci dělají dobře, některý dělají většinou ty politické neziskovky. Dovolím si je takhle teda označit, protože opravdu dělají prostě politiku různou, jo, ideologie, různý nový genderový skupiny, protlačují svoje prostě zájmy do všech sfér, jak do politický, jo, vládu, prostě taky dokáže leckterá neziskovka ovlivnit, což s tím máš zkušenosti ty. Tak konec konců, promiň, ale ty jejich zástupci z těch neziskovek sedí v poradních výborech vlády, takže tam je to úplně jasné. Tohle je v podstatě jakoby další pro ně úroveň, jo, další level, kterým oni vlastně dokážou poskočit a narobovat se už i ekonomické sféry, do které v podstatě oni by úplně přístup neměli. Jo, teď budou rozhodovat o penězích v podstatě. Jo, prostě, protože zcela, pokud si vezmu nějakou společnost, tak ty nebudeš mít čas do té společnosti chodit na nějaký pravidelné schůzky, různě protlačovat nějaké svoje přání, nebo jakým směrem by ta společnost měla jít. O toho právě budou tady ty různé neziskovky, které v podstatě jsou za to placený a které budou mít ten čas. A jo, takže tebe v podstatě upozadí ta většina těch, jo? Jasně, a pokud... Jo, zcela jednoduše. A pokud člověk bude mít jiný názor, než mají ty neziskovky, tak je právě ten Big Tech, jak se tomu říká, to znamená Facebook, Twitter a podobně, scenzurují, tím ho odtrhnou vlastně od toho proudu, řekněme. V podstatě ten jiný názor stejně nebude jako vůbec přípustný, takže on bude muset být jednotný názor. Lidi budou muset chválit LGBT+ aktivity a různý genderový kvóty vítat migranty a migraci a tleskat tomu, jak je to všechno úplně skvělý a báj. Rozhodně, no, já tomu právě říkám, že to je taková, řekněme, veřejná politika. Jo? V podstatě ti, kteří ten stát nějakým způsobem vedou, tak prostě nastavujou to, co má být pozitivní a to, co je negativní. Jo? Samozřejmě, že pozitivita se hledá momentálně právě v takovýchto věcech, o kterých jsi hovořil, jo, a ty negativní, no tak to jsou samozřejmě lidi, kteří o tom přemýšlí, kteří kladou ty otázky, které to opravdu zajímá, no ale z nich v podstatě tento systém, že udělá, že jo, extrémisty a tak dále, jo, to si nemusíme vůbec nalhávat, jak to tady funguje v této společnosti. Ano, no ono to takhle funguje v podstatě na tom západě. My tady máme další dotaz, ten je teda trošičku mimo, ale jako na toto téma, ale na některých webech jsou zprávy, že pan Trump bude v březnu oficiálně zvolen prezidentem USA. Zdraví Radek z Morav. Tak já jsem na tyhle zprávy tedy nenarazil, já jsem ani takovou informaci zdrojů přímo v blízkosti Donalda Trumpa neobdržel, takže já tohleto jako vůbec potvrdím, takže to je moje odpověď. No, já teda osobně taky jsem nezaregistroval nic takového, jestli on připravuje třeba nějaké ještě žaloby, nejsem si úplně jistý, jestli je schopen momentálně zvrátit, co tam stalo. Nemluvě o tom, že nám v podstatě do této rozestavěné pyramidy, tak ten Biden zapadá. Jo, i z toho hlediska Miky,
teď prostě je ten svět ovlivněný a myslím si, že oni tam toho Bidena teď potřebují. Tak jako v podstatě to, co my jsme v té první části našeho dnešního pořadu řekli, mu Donald Trump se vlastně brání roky. Proto, nebo tý progres a proto bylo pro ten globální svět velice důležitý, aby se na tom místě udržel. Bohužel se neudržel a Biden ten samozřejmě jako jedni z prvních kroků zrušil téměř všech. Trump vlastně řekněme uzákonil nebo přinesl. Začal opět posílat peníze do WHO. Já jenom připomenu, že Trump zastavil financování WHO právě chybným a mylným počátečním informacím, které WHO vypouštěla. Samozřejmě snažil zastavit nelegální migraci zejkem. To taky Biden nechal. Tam proběhlo ještě spousta dalších věcí. Ale to se dalo předpokládat, protože za Bidenem kovaná komunistka Harrisová a ta má tu vůdčí roli, když to tak řekl. Takže to je tady k tomuhle tomu. Samozřejmě, vážení posluchači, můžete i volat. Číslo mám 10 791. Jak jsem říkal, přenastav zájmu nebo v rámci toho velkého restartu je a zásadní téma, protože na tom o to se potom v podstatě odvíjejí dál a věci, takže klidně volejte nebo můžete psát i SMS. Tak, máme tady další SMSku. Dobrý večer, jaký ekonomický systém bude v Japonsku? Taky bude postiženo touto transformací? Ještě prosím o komentář, jak tím bude postižená Ruská federace. Děkuji za Petr Z. Tak, já chci tady zdůraznit, že to, o čem my se tady bavíme, tak to jsou plány. To jsou plány a je to vlastně takovej jízdní řád k tomu, čeho oni chtějí dot. Samozřejmě, tady záleží na lidech, na politických stranách, v podstatě na všech zúčastných, jakým způsobem se k tomu postaví a do jak míry to nechají dalece zajít. Ale pokud by se toto vlastně, řekněme, v Evropě, v Evropské unii zrealizovalo, a tady mám velkou obavu, že se to zrealizuje právě kvůli tomu, že v podstatě nás všechny nebo celou Evropu paní Merklová, tak já si myslím, že Rusko by na tenhle ten, řekněme, vlak úplně nenajelo. Ono částečně by se samozřejmě přizpůsobili, protože by jim nic jiného ne... Ale tím, že oni tam mají zavedený oligarchický systém, tak já o tom, že by se nějak nechali až do takové míry ovlivnit. Ale říkám, je to jenom můj názor. Dneska nemůžu v podstatě ještě. Mimochodem v Davosu také, nebo toho Davoska se také zúčastnilo pár lidí z Ruska. O zástupce taky velkých firem. Takže, ale to není úplně směr. My nevíme, jakým způsobem oni se do budoucna rozhodnou. Jirko, co si o... No, já jsem v podstatě jakoby asi na tom stejně jako ty, s tím, že nevěřím tomu, že by určitě jakoby Rusko mělo nějakým způsobem tady ten novej model mout. Nemyslím si to, nicméně může se stát, jo, opět může, takže třeba uvalí vůči Rusku nový. A nebo Rusko, který třeba potřebuje dodávky z jiných zemí, tak se těm firmám řekne, no jo, ale my přece nepodporujeme to ošklivé zlé. Vy nesmíte dodávat těmto lidem. Jo, třeba jo, může se stát, že státy, jo, popřípadě pak i celý kontinenty, můžou mít problém, že pak nebudou úplně fungovat na tom globálně. Jo, lokálně to asi nic moc neznamená,
ale v globále může to mít tyhle ty důsledky. Jo, tohle nevím teda, jestli konkrétně na to se ptal tazatel. Jo, co se týče ekonomiky Japonska, opravdu nevím. Jo, nemám teď nastudováno, jakým způsobem nebo co by to mohlo ovlivnit, ale v podstatě tahle ta problematika těch sankcí může být uvalený ať přímo nebo nepřímo na konkrétní země, tak může. Takže já k Japonsku taky ho říct. Japonsko je součástí samozřejmě globálního světa reformu, když to tak řeknu, netuším. Takže to bychom měli od pana Petra. Já si, Jirko, jenom tak nějak nedokážu věc, a to je ta, že v lidé, teda aspoň podle toho zase opět, co stojí na příkladním plánu, tak, že lidé v podstatě nemají už nikdy sundat roušky, mají je nosit v podstatě natrval. A je to tam odůvodněno právě, že se vždycky najde nějaká infekce nebo nějaký vir, který se který se přenáší, takže aparace zabránili tedy a minimalizovali ten přenos, tak ty roušky teda zůstanou jako standard. Potom další takovej nápad tam byl, možná jsem to zmiňoval už v první část, mají být vybaveny ty firmy, ty prostory takovými bezpečnostními rámy se zabudovanými teplom a samozřejmě ten sociální distanc, ten tam má být zaručen. Já tady jenom připomenu jednu zprávu, ten nápad Švédska, jedné firmy, která vyrábí papíry, ať už se jedná o kapesníčky, toaletní papíry, která přišla s nápadem dát lidem obojky, který by vyluzovaly zvuk 85 decibelů, pokud se k sobě zaměstnanci přiblíží více jak na metr a půl. Já si nedokážu tak nějak představit, že by tohleto lidi nechali takhle až dal zajít. Co si o tom myslíš ty? Já v to doufám taky, jakože tohle by asi lidi snad jakoby nemohli brát. Je to podle mě jakoby čistý sci-fi. Ohledně těch roušek, tak já si osobně myslím, že třeba v takových obrovských městech, jako jsou v Číně, proti třeba evropským městům, tak řekněme tyhle ty roušky, pokud si je tam nosit, pokud si myslí, že jim to zmenší ten přenos, tak ať si je tam nosí. Ale u stranu my jsme zvyklí na naše města, nejsme přeplnění, nežije nás, já nevím, jo, 20 lidí v jedné místnosti. Myslím si, že my nemáme úplně potřebovat tomuto. Jo, my nejsme zvyklí na to, že tady se přenáší, já nevím, obtejden nějaká. Jo, to si myslím, že je hlavní problém, kdy dojde ke střetu. Prostě Evropa hodně nedá srovnat s Asií. Nejde to a myslím si, že to ani nemůže jít. Jo, to je k těm rouškám tak nějak jako, jo, to, co jsi mi říkal, jo, jestli to někdo plánuje, no tak potěš pán Bůh, teda budeme se muset tomu samozřejmě všichni postavit. My se ještě v budoucnu dostaneme právě k té plánované digitalizaci 5G sítím a tématu. Já rozhodně názoru na 5G sítě, že by měly nějaký škodlivý záření, že by jsme umírali, ale ty 5G sítě jsou už v tom, že přes tu super rychlou 5G síť totální kontrolu nad taky to tam pěkně právě určitě ještě dostaneme. Máš? Já jenom takhle ve stručnosti, jak jsi hovořil o těch rámech s těma teploměrama, já si vlastně uvědomil, že můj bratr teď byl nedávně teda a tam si připadal opravdu jako v nějakým jiném světě. Jo, říkal, že v podstatě my, moderní Evropa v vozovkách, tak jsme jak Neandertal. Jo, oni opravdu na letištích mají kamery, které zaměřují jednotlivé postavy a měří to teplotu. Jo, on mi ukazoval fotografii, jo, nějakým způsobem si to vyfotil a
opravdu třeba i hlavu a ukázalo to konkrétně, jo, to barevný spektrum. Ano, jo, to, se, je přesně, jestli, to je přesně jestli ono. Jestli má horečku nebo ne? Jo, říkal, ano. Hele, říkal tady jsem byl v nějaký kavárně, jo, a že prostě si zbalil nějak věci do nějaký příruční kabely a že obsluha se ho ptala jako proč, jako jo, tak on říkal, no tak, aby mi to nikdo neukradl. A on říkal, ale sloukejte, tady vám nikdo nic neukradne, protože tady je kamera úplně všude. Tady do 2 minut, opravdu, do 2 minut jsou schopný vám v podstatě ten mobil vrátit zpátek do rukou, jo, takže tam je to opravdu extrém z druhé strany. Jestli tohle pro nás připravujou, no nevím, nechci být úplně terčem v podstatě státního šmírování, po případě nevím, kdo tohle bude vést, jo, pochybuju, že stát, takže ten to zase převede na nějaký... Ne, tohle si sami korporace. Korporace. A mimo jiné, díky, že jsi řekl tenhle případ, protože to byla právě korporace ze Saúdské Arábie, která tam toto vlastně do toho reportu napsala. Máme tady další SMSky. Zdar kluci, je to možná zbožné přání, ale lidi začínají být naštvaní. Je to sice pomalej proces, ale čím víc je to absurdnější, ty nařízení vlády, tím víc to lidem otvírá oči. Pomalý, ale přeci. A tak zbožná otázka. Co když se to zhroutí, ten bordel sám do sebe dřív, než to naplno začne? Ono se to totiž nikdy zatím nepovedlo globalistům a teď vytáhli karty natvrdo a hraje to padni komu padni. Martin z Hané. Tak já odpovím jako první. To je přesně to, co já říkám. Oni zajdou s tímhle s tím plánem tak daleko, jak jim lidé v podstatě umožní a dovolí. A to, že ta naštvanost lidí stoupá, tak je samozřejmě logický, protože lidi nejsou zvířata, aby je někdo mohl rok držet odtržený, řekněme, od světa a zavřený doma. To za prvé. A za druhé, lidé jsou už z podstaty vůbec tvorové, řekněme, sociální. Většina lidí potřebuje ten sociální kontakt. A s tím, jak poroste ta nespokojenost lidí, tak bude vyšší šance na to, že se těmhle těm, řekněme, plánu podaří buď to je úplně v podstatě zrušit, nebo alespoň minimálně zase na nějakou dobu pozastavit. Ale říkám, to je právě jen a pouze na... Tak Jirko, jestli ty k tomu chceš něco? No, já nechci být příliš teda skeptický, ale my jsme si ještě před lety dělali srandu, že v podstatě lidi vyjdou do ulic a vypukne ta obrovská revoluce, až stávajný zavře lidem hospody. Hospody je zavřený a lidi v podstatě s nima jsou zavřený doma, teď už teda, a můžou chodit jako poslušný ovečky do práce, jo, a na nákupy samozřejmě, aby ty velký řetězce mohly dál fungovat, jo, a zatím teda já nějaký extrémní pokrok nevidím, jo, na druhou stranu je pravda, že lidi se bouří a čím hloupější to nařízení jednotlivý je, tak tím víc lidem dochází, že asi to není úplně v pořádku. Že to asi nebude jenom o té nemoci, řekněme, jo, ale bude v tom něco třeba víc. A já doufám, že ta pravda vyjde doufám, že to bude brzy teda, a že lidi vezmou opravdu ten selský rozum do hrsti a začnou s tím něco dělat, opravdu. To bych si přál, samozřejmě moje zbožné přání asi jako nás všech. Jinak já jsem viděl jedno propagační video a tam oni přišli s tím, že výroba a produkce neúměrně zatěžuje životní prostředí, takže by se teda měla drasticky snížit a řekněme redukovat s tím, že živočišnou výrobu
by nahradili mouční čer, ze kterých se dají péct skvělé koláče, protože obsahují spoustu proteinu, tak jsou strašně zdraví a že to bude jako strašně fajn a prý. Takže to jsou jenom takový až jako extrémy. Ono těch extrémů se dá na těch stránkách toho Světového ekonomického fóra strašně moc. No. Tak rozhodně, že jo, oni začali, že jo, vyrábět, protože už to živočišní už není úplně košer, řekněme. Jo, Greta vlastně zjistila, že už si v podstatě nic na sebe. Nevím teda, co bude dělat se spodním prádlem. Já to ani vědět nechci. Od někoho, nebo jo, jenom tak jako na odlehčení, ale jako ta představa je docela dost vtipná, jo. Já nevím totiž, jestli ona si to uvědomila, nebo žádný třeba nenosí. Já ne, to jenom to jenom tak okraj, že mě to trošku tohle rozesmálo, abych odlehčil. Tak, ne, jak se říká, smích léčí a... Tak, máme tady další dotaz. Dobrý večer. Myslíte, že by se vyplatilo emigrovat do Maďarska nebo Běloruska? Chtěla bych ještě normálně žít a cestovat. Zdraví Anu. Tak já mám tady pro paní Anu jednu, řekněme, takovou velice negativní. A to tu, že cestování bude velice drasticky. To je prostě jistota. Pokud někdo si myslí, že korona skončí a začne se lítat a cestovat po světě tak, jako tomu bylo právě tou korona, tak je na velkém omylu. V plánu je co nejvíce zredukovat právě i cestování. A tady se obávám, že budeme na tom možná ještě hůře v otálání než před 29. A jestli se vyplatí emigrovat do Maďarska nebo Běloruska, tak to v současné chvíli nejsem schopen popsat nebo říct, protože tady zůstává velkou otázkou, jak dlouho tyhle ty země odolávat tomu globální tlaku těch globalistů. Pověď ode mě. Já jenom k tomu, jsou země samozřejmě, které nějaké ty opatření mají a jsou země, které ty opatření vůbec žádné. Jo, nemyslím si, že adresa v Maďarsku, jo, momentálně vyřeší ten problém, který do budoucna má globálně nastat. Jo, samozřejmě, že asi by bylo lepší využít některou z destinací v Africe, kde žádné opatření taky nejsou. Nevěřím tomu, že tam vůbec ty lidi ví pro ně, jo. To je důležitý si taky říct, jo, o tom, jaký vliv mají média či daný zemi, a to si myslím, že bude i hlavní klíčem všech těch nákaz a opatření a tak dále. Jo. Tady jednoznačně prostě média mají vliv na většinovou společnost. Tak média jsou součástí toho, tedy mainstreamová média, no veřejnoprávní ty samozřejmě taky, ani ne tlakem, oni to dělají dobrovolně, takže tam to je zbraní jejich vůbec. Jo. My jsme viděli právě, nemohl použít nebo využít ten mainstream a tak se snažil využívat co nejvíc právě sociál a ty jedním kliknutím ho prostě. Toto opravdu je něco tak nevídaného vůbec v historii. Tohle si nedovolili diktátorům, jo, to, co udělali v Americe, protože Trump prostě šlápl do vosího hnízda. Máme tady další zprávu, Jirko. Ahoj, Zdendo, co říkáte na poště 2800 průchozích a vir a na ničem ani ve vzduchu. Studora molekulární biologie Omaras. Tak tady asi tam došlo k nějaký deformaci té zprávy. Ale 2800 průchozích a vir... Tak to asi někde zachytával nějaký filtr, teda asi, jestli to chápu tak nějak. Tak ono je docela zajímavý vlastně i to, že například před lockdownem tady v Německu tak majitelé velkých za miliony ty filtrace vzduchu, jo, to sterilní, řekněme, až prostředí. Mimochodem tyhle mašiny se používají na operačních sálech, taky jsem o tom už... Přesto a i přesto vlastně žádný statistiky neprokázalo, docházelo vůbec v restauračních zařízení tak zavřít.
Ano, a nejenom Merkelová, ale Evropy. A to je jeden z takových, nebo po celém světě, to je jeden z takových případů, nařízení jsou prostě tak. Rozhodně. Dobrý večer, zdravím vás. Tak jsem četla, že komunisté již další prodloužení nouzového stavu nepodpoří. Tak co myslíte, kdo se najde a pomůže Babišovi to protlačit? Eva z Moravy. Tak, já musím říct, že na to komunisti, čeští komunisti, že jsou, já to dopovím, máme tady hovor, tak zvedneme hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Haló, haló, dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se? Tak, už se slyšíme, už se slyšíme. Víš co, já půjdu ke dveřím ven, protože tady ta síť je dost špatná. Tak, takže u telefonu Leoš, zdravím tě do Berlína, ahoj. Zdravím, zdravím, Leoši. To víme. A pochopitelně velice skvělý pořád a já si myslím, že tyto pořady, které máš naplánovaný ohledně toho velkého recetu, dokážou otevřít aj oči jako lidem. A už jsem spoustu lidem tady avizoval v okolí Opatovic, v okolí Rajhradu, že prostě tento pořad už prostě poběží od pátku, dokonce ty, co nemají internet, tak si to můžou chytnout i na FM-ku, který pochopitelně chytí. A samozřejmě, že to budu zítra aj reprizovat, takže to už rovnou avizuju aj posluchačům FM-kovým. A jinak já ti přeju, Zdanečku, hodně štěstí a ten pořad je opravdu skvělý a samozřejmě, že zdravím i hosta, který ho tam máš jako Jiříka, takže taky zdravím Jiříku, čau. A děkuji a taky zdravím. Jinak jako přeju hezký víkend a hodně jako úsilí jako práci, protože opravdu tato práce je velice důležitá, do kterou děláš denku, ohledně toho velkého resetu a za to moc děkuju, i já osobně. Díky moc, čau. Tak taky díky, Leoši. Opatrujte se. Děkuji. Taky. Díky. Ahoj. Jo, Zdeněk, no. Já tě ještě po vysílání zavolám, jo. Dobře. Tak, jo. Tak jo, čau. Čau, čau. Ahoj. Tak a ještě. Haló, slyšíme se. To jsem já, Pavel Makrýka, zdravím vás. Ahoj Pavle, zdravím taky. Prosím tě, Zdendo, to byla moje SMS-ka a týkalo se to brněnský pošty, kde prošlo za den 2800 lidí a ten profesor molekulární biologie Omar Sherry sbíral sklik, z tlačítek, prostě ze všech, i ze vzduchu a neobjevili ani jeden vir. Tak to je zajímavá informace. Za celý den, jo, takže úplně podivný, co je to za vir, jestli je to biologická zbraň, anebo je to opravdu vir, to čertí. Ale to by asi věděla víc Soňa Peková. Tak, díky moc za krásný pořád, mějte se moc hezky a zdravím. Taky, ahoj. Díky, ahoj Pavle, díky. Tak, my tady máme poslední 2,5 minuty do konce, tak já bych jenom, za prvý bych chtěl poděkovat tobě, Jirko, že jsi do toho šel se mnou. My se určitě v dalších vysíláních ještě setkám. A co se týče dalších vysílání, tak tam už se potom pustím od příštího pátku přímo do, řekněme, takové analýzy nebo rozboru, té knihy Velký reset, protože lidé nebo posluchači určitě jsou zvědaví, co všechno obsahuje. Tak, ještě, pardon, tady máme ještě jeden poslední dotaz. Dobrý večer. Tak, nám to spadlo, takže nevadí, máme minutku do konce, tak Jirko, jestli ty ještě něco... Já bych chtěl říct teda naposledy k tomu filtru, že samozřejmě mně se to taky nezdá. Nemyslím si, že to je úplně nějaký vir prostě z přírody. Myslím si, že spíš, jo, je to prostě něco z laboratoří. Jestli to uteklo, jestli to někdo vypustil, to bohužel jsou dohady, nechci to úplně jakoby takhle řešit. Třeba jednou čas ukáže nám, zjeví tu pravdu, abychom věděli, kdo nebo proč, co a jak, jo, za to může. Každopádně já děkuju za prostor, děkuji za pozvání. A doufám, že se opět tady setkáme a budeme moct takhle
s lidma prodiskutovat, co a jak se děje. Jasně. Jo? Dobrý, tak jo. Tak já se teda s váma, vážení přátelé, rozloučím. Děkuju vám za pozornost a tý pátek začneme první velký reset a já do toho zahrnu samozřejmě plán. Takže ještě jednou dobrou noc a pěkný víkend.